slitoval a posílám vám všemocné odpustky. Který papež? Je jich asi kopa. Ten pravý. Neutajte. Vidíš to, mistře Stanislave? Na takový lístek vám potvrdíme. Kolik jste si zakoupili v milosti? Ticho tady! Vyšejte ty otrance! Podívej se na ty šoldneře. Ty králový bar. Ticho už! Brzy umlčíme! A to vaše kasické hnízdo! Ten teplém! Zavřeme a rozbožíme! A tak svatý otec v Římě proklel svatého otce v Avignoně, svatého otce v Boloni. A všichni tři pamětlivě Kristova přikázání o lásce k blížnímu zdvihli proti sobě vál. Proto papež loupí věřící kramařením s odpustky. Naše povinnosti je kupčení z hříchy veřejně odsoudit. Ano, ale kráváce to zatím povolil. Bojí se řeknu. Ale já nechápu, jak může královo stanovisko změnit náš úsudek. My se přece řídíme pravdou, jak nás učí písmo. To je správné, ale poštváme tím proti sobě krále. Co já mohu říci, stařec nad hrobem? Hroznou moc, poznal jsem ji na sobě, smrtí každého, kdo se jim zepře, synu. A tak se máme dívat, jak Řím vydírá a ochuzuje náš lid, jak všechno bohatství naší země plyne do cizí. Jen, my jsme tě přišli v dobrém varovat. Přišel jsem jako tvůj přítel. Přítel Štěpán na jedné straně, a přítelky je pravda na druhé. Toho se má předržet. Hrozný bude soud nad vladami světskými i posvěcenými, kteří uložili na lid zákony své, místo zákonu i rozkázal papež. Jděte tedy do světa a prodávejte odpustky. Čím více jich prodáte, tím lépe a veselý nám bude. Tak jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi prodavači odpustků, aby tu vyklovali kdejaké zrnko zlata nebo stříbra. Neznají slitování, jejich srdce jsou stvrdlá a jejich ústa zjedovatěla závistí a lží. Žím kupčí, všechno prodávají. Chceš pokřtít dítě? Zaplať. Vyspovídat se? Zaplať. Chceš poslední pomazání? Zaplať. Chceš loupit? Vraždit. Peníze vytřené takto z křesťanského lidu jen obchody své provozují. Lichvy, koně krásné, čeleť nepotřebnou chovají, v kostky hrají a na své kuběny drahé pláště a kožichy věší, aby s nimi smilnili jako všetci plemení a píci nesprocení. Zatímto Kristus chodil plátně a post a neměl střeši, kam by složil svoji hlavu. Hej, poznejte se! Nemá dost na tom, že pokusuje lid ve svých kázání.
činí tak i svými spisy. Buďte svaté odpustí, buďte rodá vlacino, můžete vraždit, smírnit, loupit, že vám bude odpuštěno jen když zaplatíte. A jedno vás jen prosím, abyste od pravdy nikdy neustupovali. Stůjte při ní věrně a nedejte se od ní nikým ani nikdy odvrátit. Čekají nás těžké zkoušky, ale pravda nakonec zvítězí. Volby mezi odvoláním a upálením. Mohu volit jen mezi pravdou a lží. A pravdě chci zůstat věrem do smrti. Tedy neodvolám! Neodvolám, protože jste mě nepřesvědčil. Měl bych nyní zesahnout před trestem, který rychle pomine. Zapřít Boží pravdu. K vítězství. Držíte, říká svatá slova. Slušte pravdu.